Zrod Gáliovy legendy se datuje do divokého období runových válek, kdy celou zemí prchali davy lidí ve snaze uniknout před ničivou silou magie. V západní části Valoranu jednu skupinu těchto uprchlíků pronásledovali krvelační temní mágové. Nebožáci, kteří po několika denním soustavném putování již padali únavou, se ukryli ve stínu prastarého skamenělého lesa. A pronásledovatelé s překvapením zjistili, že jejich magie tu nefunguje. Zdálo se, že oni skamenělé stromy přirozeně pohlcovali veškerou magii a každý pokus o seslání nějakých čar v jejich blízkosti skončil nezdarem. Když uprchlíci viděli, že již nejsou bezmocní, vrhli se stasenými meči proti čarodějům a vyhnali je ze země. Zatímco někteří považovali toto bezpečné útočiště před magií za dar od bohů, jiní v něm spatřovali spravedlivou odměnu za děsivou pouť, již byli nuceni podniknout. Všichni se však shodli na tom, že toto místo se stane jejich novým domovem. Je to právě v těchto lesech, v jednom z těchto petricitových stromů, kde Rise ukrývá ony nebezpečné runy, které mimochodem představují i runy přímo ze hry. V následujících letech vyráběli osadníci z kouzelného dřeva různé ochranné předměty. Časem zjistili, že když jej smísí s popelem a vápnem, vznikne petricit. Materiál s vysokým stupněm odolnosti vůči magii. Ten se stal základem jejich nové civilizace a posloužil jako materiál pro hradby Nové říše. Demácie. Po mnoho let tyto petricitové hradby sami o sobě postačovaly k ochraně demácijských hranic před veškerými magickými hrozbami a lid se tak mohl cítit bezpečně. Ve vzácných případech, kdy bylo zapotřebí vyřešit nějaký konflikt na cizím území, přišla ke slovu silná a dobře vycvičená armáda. Jenže pokud nepřátelé vládli kouzly, bylo proti nim vyslané demácijské vojsko naprosto bezbrané. Bylo zapotřebí vymyslet způsob, jak na bitevní pole přepravit ochrannou sílu jejich protimagických hradeb. Sochař Durant dostal za úkol vytvořit pro armádu nějaký druh štítu. Po 2 letech umělec představil své mistrovské dílo. Bylo to sice něco jiného, než mnozí čekali, ale mohutná okřídlená socha Gália se stala nezbytnou součástí obrany celého národa. Zároveň po celém Valoranu začala představovat symbol demácijské moci. Pomocí systému kladek, ocelových saní a bezpočtu tažných volů dotáhli demácijci kamennou postavu na bojiště. Mnozí nepřátelé, kteří se chystali demácii napadnout, stůli už jen při pohledu na tu ohromnou postavu, jež se před jejich zraky tyčila k nebi. Titán požírající magii probouzl hrdinství ve všech občanech království a děsil každého, kdo se mu snažil protivit. Nikoho ovšem nenapadlo zabývat se tím, co se může stát, když bude socha vystavována takovému množství nevypočítatelné magie. Demácie zrovna sváděla bitvu s nepřátelskou armádou v horách zelených tesáků. Zkušení váleční mágové z řádu magické pěsti 13 dní zasypávali demácijce k pobytím výbojů syrové čarové energie. Vojákům, kteří přežili tak dlouho, docházely poslední zbytky odvahy a tísnili se kolem Gália. A když už nemohli více klesnout na duchu, otřásl údolím pomalý, ohlušující rachot. Jako by se o sebe otíraly 2 hory. Slunce zakryl obří stín a demácijci se již připravovali na smrt. Z výšky nahla zadoněl hluboký hlas. K úžasu všech demácijců vycházel z oné sochy za jejich zády. Gálio se pohyboval a mluvil. Úplně sám od sebe. Všechna nashromážděná magie, kterou pohltil, jej probudila k životu. Trhl se před demácijce. Zaštiťoval je před salvami útoků a svým mohutným kamenným tělem pohlcoval všechny přilétající výboje. Pak se Gálio otočil, vyšplhal po skalní stěně a všechny členy magické pěsti rozdrtil na kaši. Demácijci propukli v jásot. Chtěli poděkovat svému petricitovému ochránci, jemuž vděčili za své životy. Jenže hrůzostrašný titán znehybněl a objevil se zpět na svém podstavci. Mužů, kteří bitvu v horách železných tesáků přežili, bylo jen pár. A když pak po návratu do velkého města šeptem vyprávěli ten podivný příběh ostatním, nikdo je nebral vážně. Nakonec se z něj stala pouhá legenda. Podobenství z dávných dob, jež pomáhalo lidem přežít těžké časy. Nikoho by ani ve snu nenapadlo, že kolos i nadále vidí vše, co se kolem něj děje. Navzdory své nehybnosti si Gálio zachoval vědomí a toužil potom, aby si mohl znovu vychutnat onen úžasný pocit z bitvy.
Pozoroval smrtelníky, kteří pod ním procházeli a každý rok mu skládali hold. Udivovalo jej, jak postupem času jeden po druhém mizí. Zajímalo ho, co se s nimi děje, když odejdou. Že by je posílali někam pryč, kde se jejich těla uzdraví, podobně jako když opravovali Gália po každém návratu z boje? V průběhu let mu však začala svítat smutná odpověď. Obyvatele Demácie na rozdíl od něj nebylo možné snadno opravit a dát jim nový nátěr. Smrtelníci byli křehká, pomíjivá stvoření a on konečně pochopil, jak moc potřebují jeho ochranu. Boj byl jeho vášní, ale tito lidé nyní dali jeho existenci smysl. Jako většina Demácíců, i korunní stráž podniká každoroční pouť a navštíví Gálio. Tak se poprvé Gálio dozvěděl o Lux a reagoval na její rostoucí přítomnost magie každý rok od doby, kdy byla batole. Gálio vidí Lux jako jediného mága, který se mu líbí, a stal se jakýmsi jejím strážcem. Gálio má veselou povahu, když je aktivní, a Lux je zřejmě první osobou, která s ním skutečně mluvila. Někdy poté, co Lux opustila velké město Demácie, byl od ní povolán, aby pomohl jí, Garenovi a dalším demácijským vojákům u severní pevnosti v boji proti Silasovi a jeho spojencům ze spárů Zimy. V následujících stoletích však byl Gálio povolán do bitvy jen v hrstce případů. Demácie si nyní hledí především svých vlastních záležitostí a magie se ve světě stala vzácnější než dříve. A tak Petersitový kolos dřímá a pozoruje okolní svět skrz snový opar. Jeho největší touhou je být požádán magií tak silnou, že už se nikdy nebude muset uložit ke spánku. Teprve pak bude moci naplno sloužit svému účelu. Být neochvějným ochráncem Demácie až do skonání věků. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Mockrát díky. Jestli se o mně občas chceš něco dozvědět, nebo o videích, které tvoříme, sleduj můj Instagram. A nebo můj stream, kde pravidelně líkuju, co bude v příštím videu. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.